Dobrý den. Dobrý den. V dnešním videu vám vysvětlíme velmi důležitý dokument a tím je rezervační smlouva. Rezervační smlouvou, jak už z jejího názvu vyplývá, si kupující rezervuje kupovanou nemovitost pro sebe a my jako realitní zprostředkovatel a prodávající se touto smlouvou zavazujeme rezervovat tuto nemovitost právě pro kupujícího. Rezervační smlouvu tedy musí vždy podepisovat všechny tři strany. Kupující, prodávající a realitní zprostředkovatel. Máme zde jedno velmi silné doporučení pro kupujícího a to je vždy podepisovat rezervační smlouvu až v momentě, kdy má kupující zajištěno financování, kdy má jistotu, že financování dopadne dobře, hypotéka dopadne dobře, hypotéku dostane a má prostě zajištěné peníze. Tím se vyhne budoucím problémům. V hlavičce smlouvy jsou uvedené všechny tři strany, to znamená my, naše realitní kancelář, jakožto zprostředkovatel, prodávající a všichni kupující. Dále v článku 1 je přesně specifikovaná nemovitost, která se prodává. Specifikace musí vždy odpovídat s tím, co je uvedeno v listu vlastnictví, čili tam musí být uvedené správné parcelní číslo, správná bytová jednotka, správné popisné číslo. Vše to musí ladit s listem vlastnictví. Na další stránce je i uvedeno to, jestli na nemovitosti váznou nějaká omezení, zástavní práva nebo věcná břemena. Pokud tomu tak je, tak by tato omezení měly být přesně popsána v tomto bodě. Pokud to tam není, tak samozřejmě není potřeba tam ta omezení psát. V odstavci 1.2 je uvedeno, že nabyvatel si nemovitost prohlédl, byl seznámen s jím fyzickým a právním stavem, obdržel list vlastnictví a kupuje tuto nemovitost za uvedenou cenu. Dále je zde článek 2, který uvádí práva a povinnosti smluvních stran. V tomto článku je uvedeno, že zprostředkovatel, čili my, se zavazujeme nemovitost rezervovat po dobu platnosti této rezervační smlouvy pro kupujícího. Dále se zavazujeme na vlastní náklady poskytnout právní služby, to znamená zejména přípravu kupní smlouvy a advokátní úschovy. Nabyvatel a prodávající se zavazují k součinnosti a zavazují se k tomu, že uzavřou tu finální ostrou kupní smlouvu do konce platnosti této rezervační smlouvy. Dále je zde článek 3, který se jmenuje rezervační poplatek. V tomto článku a v jeho odstavcích je uvedeno, jakou výši rezervačního poplatku má kupující zaplatit, na jaké číslo účtu a pod jakým variabilním symbolem. V případě, že by si jakákoliv ze stran koupy rozmysleli, tak se sice tento poplatek vrací, ale pokud by si koupy rozmyslel kupující, ten, kdo zaplatil ten rezervační poplatek, tak by se mu měl rezervační poplatek vrátit, ale fyzicky se mu vracet nebude, protože kupující má v tomto případě zaplatit sankci, která je přesně ve výši toho rezervačního poplatku, tím pádem se mu poplatek nevrací. Pokud by si naopak ten prodej rozmyslel prodávající, tak se rezervační poplatek kupujícímu vrátí a aby ta smlouva byla vyrovnaná, tak prodávající naopak musí zaplatit sankci ve výši toho rezervačního poplatku právě tomu kupujícímu. V článku 4 je uvedena doba, po kterou je tato rezervační smlouva platná. Standardně rezervační smlouvy uzavíráme na 30 dnů nebo na měsíc a půl. To je takové maximum. Do té doby má ten kupující možnost si zajistit financování. Samozřejmě se dá tato doba prodloužit na základě dodatku. V závěrečných ustanoveních jsou informace o tom, že nelegalizujeme výnosy z trestné činnosti a dále je zde vlastně informace, že údaje, které máme od kupujícího a od prodávajícího, budou určeny pro advokátní kancelář za účelem vyhotovení kupní smlouvy. Dále je zde uvedeno, že se s rezervační smlouvou souhlasí obě strany a že každý obdrží po jednom vyhotovení. Poté se připojují podpisy všech zúčastněných.
Takže ještě jednou shrnutí. Rezervační smlouva, velmi důležitý dokument v celém procesu prodeje a koupě nemovitosti. Kupující se touto smlouvou rezervuje nemovitost pro sebe a zároveň vyjadřuje závazný zájem nemovitost koupit. Prodávající a my jako realitní zprostředkovatelé se zavazujeme tu nemovitost naopak pro kupujícího rezervovat. Takže pokud byste měli jakékoliv další dotazy k rezervační smlouvě, neváhejte nám zavolat, rádi vám pomůžeme.